Churchilli ze Starnout, nebo šílenci, který nemůžou padnout s dětma, který nestačili ze Starnout, nebo šílenci, který nemůžou padnout s dětma, který nestačili ze Starnout, nebo šílenci, který nemůžou padnout s dětma, který nestačili ze Starnout, nebo šílenci, který nemůžou padnout. Proč se tak často nenám? Vidíme, proč na ješitnosti pevnosti zhoven stavíme. Proč se nepropojíme? Čeho se bojíme? Co je na nás pokázalýho? Co je na nás zajímavýho? Jsme nosiči strachu, jsme předzvěstí prachu. Co chceme? Kam jdeme? Co až se ocitneme někde? Z čeho se tam ocereme? Jsme dětma, který nestačili ze Starnout, nebo šílenci, který nemůžou padnout, jsme dětma, který nestačili ze Starnout, nebo šílenci, který nemůžou padnout, jsme dětma, který nestačili ze Starnout, nebo šílenci, který nemůžou padnout, jsme dětma, který nestačili ze Starnout.